Kdo jste vy? Od policie. Zabil jste svoji dceru? John! Zlaté! Stůjte! Hej! Není to tak zlý, jak to vypadá. Klasický smajlík rudého Johna, namalovaný krví oběti po směru hodinových ručiček. Zahoďte zbraň! Vrah té ubohé dívky je v téhle místnosti. Kalifornská policie má výjimečného spojence. Stop! Přemýšlejte, nehýbejte se. Mentalista. Nový seriál od 30. listopadu každé pondělí na Nově.